Ahoj, děti, podíváme se na stranu 53. Je nadepsána příklady k procvičení, takže co si procvičíte? No, asi nějaké písemné počítání. Takže přerušte video, napište pod sebe nebo z paměti a vypočítejte. Tak kdo byste tohle to dal z paměti, tak to jste opravdu dobří. Asi to bylo písemné sčítání a písemné odčítání, takže u toho sčítání je součet 88 537 222, u odčítání 33 438 217. Jdeme dál, co si před, eh, procvičíte teď? Hm? Písemné násobení. Tak prosím, přerušte opět video a za chvíli si ukážeme řešení. A já ukazuji výsledky. Takže první výsledek 137 246 a druhý 814 576. Pokračujeme dál. Výsemné dělení jednociferným dělitelem. Tak, puste se do toho, opět přerušte video. A nyní porovnáme řešení, takže první příklad. Výsledek 2015, zbytek 3, a druhý 369, zbytek 6. No a jsme na poslední stránce a jí písemné dělení dvojciferným dělitelem. Tak to už může být pro někoho náročnější. Přerušujete video a počítáte. A poslední kontrola. Tak, 2927 zbytek 2, 3319 zbytek 1. Tak, procvičili jsme si sčítání odčítání, násobení dělení. Někde nějaký problém, já si myslím, že ne. A kdyby náhodou videí, která byla natočená za tím účelem, abyste se to naučili, naučili je dost, takže si je klidně, můžete najít.